Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série World of Tanks. Doufám, že si videjko užijete, počilujete a enjoy, jdeme na bitvu. Jakýho máme skauta? Nejedeš skauta? Máme AMX-ku a máme Type. Uvidíme. No a remíza. Počkej, ono jich jede tolik doleva. Ale jo. A mixku sem ani taky nejde, to je. To nebude dobré, to nebude vůbec dobré. Já jedu na kopec. Radši. Ahoj, Legacy, vítej. Kdyže ho usmažil? To byl bez věl. Zřejmě, úplně jako... Jako mapet. Přemýšlím se, jaký ten úvodní. Já už to začínám, tak já si nemůžu vypálet. Na kopci to je. Tak já než tam dojedu, tak... Tady se ten keřík. Jsem se taky mohl podívat. Ten jejich spotter byl... No, nemůžu říct, tak do IS-6. Udělal ty chybu. Tak jo, tak se rázem docela otočil. Tím se mění situace. No to dopadlo, kam ten náboj zmizel. Ghost chair. Ty vole, já ho ani goldem neprobiju. Ani tu IS-6. Jo, no to letí pod turtla, no tak to je super gold, že letíš pod turtla místo do turtla. Dobrý, jeden ze 6 goldů se trefil. To je nákladná sranda. Probit něco smyčkovýho, jo, no. No hlavně, když ti to letí pod ten tank, ty jo, by ti čerti vzali. Pásy. Vedle pro jistotu, ty vole.
pod tank. To je super, ty vole, že mu trfíš tu vanu. Neprobité, a to jsem mu trefil vanu. To je teda úplně jde do prdele. To je krása. Perfekto, ty graminu. Ty vole, to letí úplně nad něj. Slona neprostřelená. Do prdele konečně. To je tak šestá rána do toho tygra. Pás. Teďka dám turtlový pás. Ne, krtek. To je krása, když se díváš, jak to má letět někam a... Ono to spadne před metr. Pás je z šestce. Já si tady nastřílím na té IS-6 ty pásy, no. Oho, bacha, už jsem ho prostřelil. APčkem, a super loket. Ne, letělo moc vysoko. Kam s tou IS-kou jedeš? Potřebuji ještě tak 7x dělat pásy. Ty vole, ono to mine. Zbry. Turtlistu mi sundali už, neřádi. Jojo. Běsko už asi nepojede, čověče. Co tam máme dále? Další pán na holení. Škodovka. Že by víc vzadu.
A nespotl toho škodováka. Berkou si pro něho jede. To... Hele, já jsem s tím místem za Kyřikem docela spokojený. Mám 2294 nastřílené. Jsou u kopce. Tam asi nestihnu přijet. Hotovo. Hotovo. 2294 damage, 4 kily. Jakkoliv se to povede. Když se to povede takto, že oni tam fakt najíždí, protože tě nevidí a vlastně tě na tom místě nikdy nikdo nespotne. Jo, ty jo, koukám, jste měli pěknou úrodu. Nevím, kolik toho nastřel Berko. 10% celkového poškození týmem. Vyhrát a přežít. Pecka. 8659 základních expů, no. Dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo, tady to aktuálně pro dnešek zapíchnu. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa.